Posledně jsme se za tajemstvími železnic vydali na jižní Moravu. A jakoby příspěvek o důlní železnici v Ratiškovicích předznamenal, kam se vydáme dnes. Ano, na Moravě zůstaneme, ovšem vydáme se na sever. No a abych byl korektní, musím přiznat, že koleje dnešního pořadu nás dovedou až do Slezska. Ups. Kdo by ale očekával, že navštívíme Ostravu, byl by na omylu. Severomoravské metropoli se vyhneme ostrým obloukem, podobným tomu, jaký je k vidění na osoblažské úzkokolejce projíždějící Slezskou Hanou. Projedeme se také po Slezském Semmeringu, poblíž hranic na Moravě vám ukážeme unikátní jezernické viadukty a jen o pár kilometrů dál tajemný Slavíčský tunel. Začneme ale v Madějově na Moravě na tamní průmyslové dráze. Madějovská průmyslová dráha, 11 km dlouhá železnice, je velice unikátní svým rozchodem 600 mm a vznikala za první světové války. Stavěli ruští váleční zajaci, stavěli pro účely dopravy lupku, který se těžil v kopcích nad Madějovem do šamotky v Madějově, kde se potom zpracovával a vyráběl se z něho šamot. Ovšem, ještě předtím, než se tady začal těžit žáruzdorný díl, byly v kopcích uhelné doly. A trať taky končila dřív. Nedaleko dnešní zastávky Vexl, odkud byl vytěžený materiál dopravován do továrny lanovkou. Teprve později lanovku nahradila v celé trase železnice. Těžba se zde definitivně zastavila 31. prosince 1991. Po roce 1991 samotná dráha už neměla využití, ale naštěstí se potom našli lidé, kteří byli ochotní si tu dráhu pronajmout a dál na ní pracovali, aby se tady dala rozjet potom muzejní doprava pro dopravu návštěvníků tady té unikátní památky. Ti sem mohou přijít po 3 letní měsíce každý den a předtím, než se svezou úzkokolejnou horskou drážkou, si mohou prohlédnout třeba původní parní elektrárnu z roku 1927. V současné době provozujeme dopravu pouze na prvních 6 kilometrech, kdy vlastně v tom větším stoupání, kde je až 30 promile, se potom dostaneme na zastávku Vexl, tam potom probíhá mazání stroje, lokomotivy a potom pokračujeme dál do Nové Vsi. Cestou ještě vezmeme vodu, což je takové zpestření, a na vrchu potom provedeme lidi k bývalé štole. A to té nejstarší, uhelné. A snem místních nadšenců je zprovoznit dalších 10 kilometrů tratě až do opuštěného šamotového dolu, kde by navíc mělo vzniknout i malé hornické muzeum. Tady ta naše drážka má výhodu v tom, že se jí dochovaly její původní vozidla, která tady sloužila. Jsou tady velice unikátní parní lokomotivy, které byste už potom nikde jinde nenašli. Jedna je z roku 1920, to je naše lokomotiva číslo 1, kterou se v současné době můžete svést. Pak tady máme ještě jednu lokomotivu 5, to je z roku 1929. Byly vyrobeny na zakázku přímo pro šamotové závody, aby vyhovovaly zdejším podmínkám. Tady se tahaly poměrně velké zátěže, vozilo se někdy 60 vozů a to bylo opravdu enormní zátěž. Kromě toho, že se v Mladějově můžete projet jednou z našich nejkrásnějších průmyslových železnic, jejíž největší předností je trasování v nádherné lesnaté krajině s překrásnými výhledy, můžete také navštívit místní muzeum železniční, silniční, zemědělské a stavební techniky. Na úzkokolejce ještě zůstaneme, ale přesuneme se z Moravy do Slezska, konkrétně do Osoblažského výběžku. No a k těm mladějovským 600 mm přidáme ještě 160.
No a těm, kteří dobře počítají, jako většina nás z Damu, musí vyjít 760. 760 mm. Takhle. Tak tolik je přesně rozchod oblíbené osoblažky. Jsme na nádraží v Třemešné, které leží na trati z Krnova do Jindřichova ve Slezsku. Pro nás je ale podstatnější, že z druhé strany nádražní budovy vyjíždějí osobní vlaky do Osoblahy po vůbec poslední úzkokolejce provozované Českými dráhami. A v létě tady narazíte na výletní parní vlaky. Železniční trať z Třemešné ve Slezsku do Osoblahy byla postavena v roce 1898. Ten hlavní důvod, proč tato trať vznikla, byl celkem prozaický. V té době se v této oblasti rozvíjelo cukrovarnictví a koňské povozy, které v té době byly nejrozšířenějším dopravním prostředkem, už nestačily kapacitně. Tak se místní podnikatelé rozhodli k tomu, že vybudují tuto úzkorozchodnou trať. Kromě cukrové řepy sloužila časem i k přepravě dřeva a uhlí. No vlastně všeho, co zdejší kraj potřeboval k životu. Ve své době byla prostě moderní dopravní tepnou. Počátkem 20. století se přišlo na to, že by nebylo špatné využít tu trať i k přepravě cestujících, a proto začala jezdit někdy kolem roku 1915 i klasická osobní železniční doprava. Tak toto trvalo téměř celé století a v roce 1997 jel po trati poslední nákladní vlak. Také Osoblažka skrývá svá malá železniční tajemství. Je například zajímavé, že k překonání přibližně 15 kilometrů, které Třemešnou a Osoblahu dělí, navíc při zanedbatelném převýšení asi 170 metrů, potřebuje trať o celých 5 kilometrů více. Klikatí se po svých úzkých kolejích přesně 20 kilometrů a 200 metrů. Já sám jsem zastával dlouho názor, že trať je takto uměle vytvořená proto, že v době jeho vzniku existovalo nařízení Říšských drah, že trať může mít povolení k výstavě pouze v případě, že nebude kratší než 20 km. Ovšem pravděpodobně to není úplně zcela pravdivá informace z toho důvodu, že například v nedalekém Ondrášově byla ve stejném roce budovaná trať do Dvorců, která měřila pouze 11 km. Jak se ukázalo, pravým důvodem takového trasování byla snaha o to, aby trať co nejvíce přiléhala terénu a byla tak co nejlevnější. Ze stejného důvodu byl zvolen i úzký rozchod 760 mm, čímž se pořizovací náklady snížily o celou třetinu. A potom tady byl ještě jeden důvod. V době jeho vzniku byly většinou pole, přes které ta železnice měla vést, privátní. To znamená, že ne každý sedlák souhlasil s tím, aby přes jeho pole vedla železnice. Díky takto vystavěné trase drží osoblažská úzkokolejka jeden primát. Vlaky po ní projíždějí vůbec nejostřejším obloukem našich železnic o poloměru pouhých 75 metrů. Také proto je v těchto místech dovolená nejvyšší rychlost 20 km za hodinu. Ale nemuselo se tady jezdit vůbec, protože už třikrát visel nad existencí malebné úzkokolejky Damoklův meč. Ten rok 1945 byl pro železnici prvním zlomovým rokem, protože se vážně uvažovalo o tom, že trať bude zrušena, protože ekonomika státu byla po druhé světové válce zcela vyčerpána a někdy v 70. letech opět přišlo nařízení uvažovat o tom, ekonomiku přepočítat, jestli trať je vůbec rentabilní nebo není. Poslední velké nebezpečí, které hrozilo, kdy opravdu to vypadalo velmi vážně s trati, byl rok 82-83, kdy už technický stav těch kolejí, které tam byly původní, to znamená, už tam byly nějakých 100 let téměř, tak ty koleje byly v tak špatném technickém stavu, že ten argument ke zrušení té tratě byl opravdu silný. Nicméně tehdejší vedení správy střední dráhy v Olomouci s nadšenci kolem této trati prosadili, že se trať zgenerálkovala v roce 85. Všechny původní koleje se s tam vytrhali, vybagrovalo se štěrkové lože a položili se koleje nové. A tak je i dnes možné, díky všem bývalým i současným ochráncům Osoblažky, projet se po dráze, která se na 20 kilometrech klikatí ve 120 obloucích. A můžete si vybrat buď klasickým motoráčkem, anebo parní lokomotivou Slezských zemských drah. Ten vlak, který my provozujeme s tou parní lokomotivou, se za tu dobu vyvíjel od těch prvních počátků, kdy jsme měli pouze nějaké nákladní vozy a jeden vagonek zavřený. Postupně do podoby, v jaké je vidět dneska, to znamená, máme 6 vozů,
které táhne krásná modrá parní lokomotiva vyrobená ve Škodovce v Plzni v roce 1948. Máme tam dva výletní vozy, máme tam vůz, který je uspůsobený na přepravu kol, takzvaný cyklovůz. Potom je tam jeden vagon služební. Asi nejpopulárnější z těch vozů je pivní vůz, který je uspůsoben tak, aby poskytl cestujícím občerstvení, aby se mohli posilnit, aby se mohli nějakým způsobem v tomto vagonku i družit. Já jsem přesvědčený, že v tom voze vzniklo i spousta nových přátelství. Naše putování po Osoblažsku, nebo chcete-li Slezské Hané, jak se této podivuhodné rovinaté krajině díky její podobnosti se skutečnou Hanou říká, končí. Ovšem to neznamená, že by Slezané neměli co nabídnout. Ku příkladu teď se vydáme za dechberoucími výhledy Slezského Semmeringu. No, o tom jsme si už přece povídali. Semmering, vzpomínáte? Prostě když vlak jezdí po horách, říká se tomu Semmering. A já jdu. Jenomže má člověk pořádný hlad, v horách může vyhládnout, tak co pak jsme si dneska připravili. Ještě točíte. Na cestu jsem si pochopitelně připravil pravý slezský řízek. Slezský proto, že je zabalený v bramboráku. Je typický moravský šnicl. Na zdraví. Stavebně velmi náročná trať, která překonává hřeben Jeseníku přes Ramzovské sedlo, vede z Hanušovic do Jeseníku a dále do polských Glucholas. Byla otevřena v roce 1888. V úseku Horní Lipová, Ramzová a Braná vede trať mnoha serpentinami a tyto ji vysloužily pojmenování Slezský Semmering podle jedné známé alpské železnice. Trať se tady na severu kvůli onomu stoupání opravdu klikatí a proplétá. A jsou z ní nádherné výhledy na horskou krajinu, na vrchy Rychlebských hor a Jeseníků. Na jedné straně se tyčí Smrk, na druhé Šerák a Keprník. K zdejším raritám této tratě patří stoupání 33 promile, které je dosaženo přes železniční stanice Braná. Při větším stoupání již musí být použita ozubnice. Je to prostě tak. Na 20 kilometrech z Hanušovic do Ramzové vystoupá vlak členitým terénem 365 výškových metrů. Zastávka Ramzová, její název je odvozen od blízké turistické osady, která spadá pod obec Ostružnou a leží v nadmořské výšce 760 metrů. Je současně nejvyšší železniční stanicí na Moravě a nejvyšší rychlíkovou zastávkou v České republice. Ramzová je také vyhlášeným lyžařským střediskem. Na následujících 15 kilometrech, které zbývají do Jeseníku, bychom sestoupili o 300 výškových metrů. My se ale zastavíme hned v následující stanici. Před námi je Horní Lipová. Vystupovat! V železniční stanici Horní Lipová se na místě ústředního stavědla nachází Muzeum Slezského Semmeringu. V muzeu můžeme vidět řadu artefaktů, dokumentů a předmětů, které se váží k historii i současnosti zdejší tratě. Jako vstupenka do zdejšího muzea slouží původní Edmondsonová jízdenka neboli lepenková, která se v nedávné době používala ještě na českých dráhách jako jízdenka. V bývalém stavědle, tedy v dnešním muzeu, je toho k vidění opravdu dost. Mezi historickými jízdenkami, fotografiemi a dokumenty tady najdete také pozůstatky zabezpečovací, návěstní i sdělovací techniky. A taky si můžete vyzkoušet obsluhu elektromechanického vyhýbkářského přístroje nebo spouštění závor. Ano? Ano, Horní Lipová. Závory? Jo, spouštím. Nebyl by to náš pořad, abych vám neprozradil nějaké to železniční tajemství. Tak, teď jsme na zastávce Horní Lipová. Jenomže zastávka Horní Lipová není zastávka Horní Lipová, je to zastávka Bílý potok. A v Bílém potoce jako výpravčí sloužil Alois Nebel. O něm byl také natočený ten celovečerní film. A v něm jsem také nehrál. Asi proto, že nejsem animovaný. A
to není důležitý. Každopádně zastávka Bílý potok pro film byla natáčena v zastávce Malá Morávka. Rozumíte tomu? Vždyť je to tak jasný. K dalším raritám zdejší tratě patří oblouk o poloměru 180 stupňů, který se nachází bezprostředně za železnicí Horní Lipová ve směru do stanice Lipová Lázně. Technicky menší poloměr již nemůže být, v případě menšího poloměru by již došlo k vykolejení vlaku. Oblouk je vlastně unikátní, jiný podobný v celé České republice nemůžeme najít. Je čas opustit Jeseníky, na nichž se architektka příroda pěkně vyřádila, a věnovat se skvostům architektury železniční. A před cestou k jezernickým viaduktům si ještě osvěžím douškem pramenité vody z Moravskoslezského horského pramene. Nebo raději půjdu hned. Ještě před několika málo lety, kdy se mezi Olomoucí a Ostravou jezdilo po staré silnici, nemohli řidiči přehlédnout v úseku mezi Lipníkem nad Bečvou a hranicemi na Moravě dvě výrazné dominanty. Na straně jedné hrad Helvštín, na straně druhé jezernické viadukty. Dnes už se samozřejmě jezdí po D1. A přestože Helvštín zarůstá stále víc, pořád ještě vidět je, za to však viadukty už pomalu vidět nejsou. Inu, jak se říká, sejde z očí, sejde z mysli. Jakoby se na tento technický skvost pomalu zapomínalo. Ano, slyšeli jste dobře, skutečně jsem říkal viadukty, ne viadukt. Ten plurál je opravdu na místě. I když hodně lidí, kteří kolem třeba jen profrčili autem, si až doteď mohli myslet, že se jedná o most jediný. Původně tu stál jediný viadukt, protože trať severní dráhy císaře Ferdinanda z Vídně do Krakova, jejíž součástí i úsek z Lipníka nad Bečvou do Bohumína, byl původně jednokolejný, takže i ten most byl postaven jako jednokolejný. A další věc. Nepřijde vám divné, proč byl postaven tak mohutný viadukt nad tak malým potůčkem, jakým je ten jezernický? Navíc nad potůčkem, který se podle dostupných historických záznamů nikdy pořádně nerozvodnil? Důvodem byly otázky ekonomické, protože ta trať jde poměrně vysoko nad terénem a inženýři severní dráhy se rozhodovali, zda teda tady zbudovat násep, který by byl až 12 metrů vysoký, nebo zde postavit viadukt. Ten 12-metrový násep v délce téměř půl kilometru by znamenal obrovské množství zeminy, které nebylo v okolí odkud brát. To znamená, že by stavební společnost musela zaplatit nejen pozemky, které by násep zabral, a zabral by jich mnohem víc než viadukt, ale také by musela platit za dovoz zeminy potřebné na vybudování tak velkého náspu. Most byl postaven v letech 1845 až 1847 jako kameny z kamenných pilířů a ty jsou zaklenuté polokruhovými cihelnými oblouky a líc je zase z kamenu, protože zde jsou blízko kamenolomy, které bylo možno využít. Svého mladšího bratříčka, chcete-li dvojčete, byť dvojvaječného, se dočkal, až když mu bylo už téměř 30 let. Druhý most byl postaven v roce 1873 v souvislosti se stavbou druhé koleje a vlastně je kopií toho prvního, liší se jenom tím, že jeho oblouky nejsou cihelné, ale z kamenných kvádrů. Délka celého objektu je úctyhodná. Mladší z viaduktů má 414 a ten starší dokonce přes 426 metrů. Výška oblouků je 11 metrů a aby těch čísel nebylo málo, tak je třeba ještě dodat, že těch oblouků je 42. V letech 1999 až 2002 proběhla rozsáhlá rekonstrukce celého viaduktu. S projektem rekonstrukce se ale fakticky začalo už v roce 1996 studiemi a geodetickým zaměřením. Cihlový viadukt totiž musel být navíc zaměřen i fotogrametricky, tedy podle fotografických snímků, protože k němu neexistuje jediný plán, a to ani ve vídeňském archivu. Jsou to zkrátka tajemné viadukty. Opustme už Jezernici a vydejme se do vedlejší vesnice, do Slavíče. Také Slavíčtí totiž mají svoji železniční raritu, na kterou jsou patřičně hrdí.
I kocourkovští by se od nich mohli učit. Ti by koukali jak Perner do tunelu. Je nejvyšší čas prozradit vám dnešní poslední tajemství. Pokud si myslíte, že tunely se staví pouze v místech, kde je nepřekonatelný horský masiv, který nelze ani zdolat, ani takzvaně po česku obět, máte pravdu jen částečně. Tunel se dá totiž postavit i v naprosté rovině. Vidíte? No, má to své výhody. Nemusíte tolik makat a nemusíte se potýkat s nějakou nepřekonatelnou tvrdou skálou. Dobrý je. Ke vzniku železničního tunelu ve Slavíči u hranic na Moravě se váže zajímavá legenda. Údajně byl postaven na přání císaře Ferdinanda I., který se při audienci zástupců železniční společnosti rozlítil, že na trati nebude žádný tunel. A s voláním "Každá pořádná trať má mít tunel!" pak rozhodl o jeho vybudování. Pravda je taková, že stavba tohoto zdánlivě zbytečného tunelu Slavíčského nebyla vůbec v nějaké souvislosti s císařem Ferdinandem I., ale byla vyvolána ryze technickými příčinami. Původní projekt předpokládal, že trať prořízne to mírné návrší, na kterém stojí obec Slavíč, zářezem, který měl hloubku až 12 metrů. A když se začalo se stavbou, tak zjistili dělníci, že práce, kterou udělali jeden den, druhý den byla zcela zbytečná, protože ta půda se svážela, je značně promáčená. Byla to vlastně sisyfovská práce, protože to, co jeden den vykopali, to bylo druhý den úplně zavaleny. Situaci operativně vyřešil stavby vedoucí Karel Huml, který navrhl a vyprojektoval na místě zářezu tunel. Na dnešní poměry nevídaná změna projektu, provedená doslova v hodině 12., zabrala i přes účast tří různých úředních institucí pouhý měsíc. A již v srpnu 1845 byla stavba tunelu zahájena. Použita pro tento terén byla modifikovaná německá tunelová technika. Jednalo se o to, že nejprve se razily dvě šachty, které šly ve stopě budoucích stěn a ty se vyzdily. Tím vlastně vznikly jakési zárubní zdi, které bránily dalšímu svážení těch bočních svahů a potom se odkryla zemina nad těmito zděmi, čili udělal se vlastně takový otevřený zářez a vyzdila se klemba, na kterou se dodatečně zasypala zemina. Stavba byla dokončena na podzim roku 1846 a první vlak téměř 260 metrů dlouhým a 6 metrů vysokým tunelem projel 1. května 1847 po dokončení nejnovějšího úseku tratě Lipník nad Bečvou – Bohumín. Ačkoliv šlo o ryze utilitární technické dílo, tak tenkrát, jak si doba přála jakémusi výtvarnému stvárnění všech staveb i takovéhoto druhu, takže inženýr Huml v duchu klasicismu navrhl ty portály z kamenných kvádrů v empírovém slohu a vlastně dodnes je můžeme obdivovat jako kus výtvarného díla. Slavíčský tunel fungoval obousměrně až do roku 1873. Tehdy severní dráha potřebovala jednokolejné spojení s Krakovem zdvoukolejnit. Ovšem z geologických důvodů bylo jasné, že nebude možné tunel rozšířit. A tak byla položena nová trať na jih od obce Slavíč, tedy kolej směrem do Polska. Do Rakouska se jezdilo stále tunelem. Jenomže tunel pomalu chátral a severní dráha jaksi cítila potřebu se ho zbavit, protože údržba zasahovala příliš do jejich rozpočtu a rozhodla se vyřešit situaci velice radikálně a v roce 1795 tunel zavřela a druhou kolej postavila souběžně s tou kolejí z roku 1873. A až do roku 1918, dokud patřila rakouské severní dráze císaře Ferdinanda, byl tunel uprostřed vesnice zabedněný prkny. Potom přešel do majetku československých drah, ale ani ty nevěděli, co s ním. Až v roce 1925 byla podepsána smlouva o převodu tunelu do majetku obce Slavíč.
No a od té doby tunel sloužil různým účelům, byl zde sklad brambor a taková je situace dodnes. Tunel nemá žádné využití, hledá se nějaký vlastník, který by tunel využil. Ovšem s tím, že tunel byl prohlášen za technickou kulturní památku a každý, kdo bude tunel chtít nějakým způsobem využívat, musí tento stav respektovat. Klidně se přijďte podívat na nejstarší hloubený tunel v českých zemích. Je to krásný výlet. Já se půjdu podívat na druhý konec vesnice. A vidím světlo na konci tunelu. To bude jistě další díl našeho pořadu. Tak se nechte překvapit, kam vás tajemství železnic zavezou příště.